Tohle je Mr. P, neboli tučňák. Je to jediný brawler, který mi momentálně chybí ve sbírce. Tudíž dneska jdeme lovit tučňáka. Čau, vítám vás u dalšího videa z Brawl Stars, dneska jdeme lovit tučňáka. To už jsem říkal. Určitě si pamatujete to, co jsem říkal v minulém videu. O tučňákovi si povíme nebo ukážeme zase něco příště, ideálně až získám z nějakého openingu, který pro vás teďka po tomhle videu budu nejspíš chystat. A určitě jste taky viděli příspěvek, který jsem házel na svůj Instagram. Pokud jste tu Instastory neviděli, tak to vůbec ničemu nevadí, protože můj Instagram máte tadyhle a kdykoliv tam můžete jít a prostě mi kopnout ten follow, že jo? Stejně tak jako teďka můžete jít dolů pod video a přihlásit mi odběr nebo mi tam kopnout like, ale to všechno znáte. Jo a pokud chcete, aby vám Brawl Stars padla legendárka, tak si můžete jít koupit můj merch. Prosím vás, tomuhle nikdy nevěřte, pokud se tohle to slyšeli, ať už tady na českém YouTube nebo někde na zahraničním YouTube, ok? Já doufám, že vám to vysvětlovat nemusím, jo, ale to, že si koupíte něčí merch, neovlivní to, že vám padne nějaká legendárka. Děkuji, to byla jenom moje message. Mám tady teda nachystaných 100 čestek, který jsem nafarmil díky Roboramblu tady společně s mojí kamoškou Pem. Bam, bam, here comes Pam! A dneska to teda bude o tučňákovi a nebo o nějaký skvělý star power, která by případně mohla padnout. Bez dalšího okecávání se jdeme vrhnout do dnešního otvírání. Už teďka mám nafarmených 4000 coinů a to tady ještě musím otevřít 92 čestek. No a jelikož mě chybí asi 60 star powerek a nějak tak jako předpokládám, že ne všechny mi budou padat tady z čestek, tak aspoň budu mít goldy na to, abych je mohl skoupit z shopu. 80 čestek před náma, goldů je tady úplně hrozně moc. Dostal jsem nějaký gemy, další gemy. Počkat, kolik já mám gemů? Já jsem totiž koukal. Tady byl nějaký skin, který se mi líbil. Jo, to byl tady ten skin na Sandy, no, jakože prostě bude v modrém, že jo, a on je to docela pěkný. A OK, proč ne? Aspoň tady bude nějaká točící se animace, já skiny nekupuju moc často. Skiny za 30 gemů. Tady máme, já jí to nahodím, počkat, tak, to je pěkný, takhle se mi to líbí, takhle je to dobrý. Lidi, já se vám fakt musím svěřit, tady ten skin na Taru je naprosto nádherný, z toho Lunar New Year skin. Get some help. Stop it. Prostě z toho Lunar New Year vrhu, já vůbec nevím, jak to pojmenovat, jak to říct. Každopádně my pokračujeme v openingu, je tady totiž ještě 75 čestek přede mnou. Už teďka nechci úplně dělat ty timelapsy, protože jako já už si jenom co jsem to střílel, jsem z toho chytal docela jako epilepťák. Když jsem jako pak si to pouštěl na full screenu a na YouTube, když to bylo, jak jsem si říkal, no tyve, tak snad jsem tím videem nikomu nezabil, protože to vypadalo takhle. Doufám, že se vám tam textem přidal jako upozornění pro epileptiky, protože jinak tady mám na svědomí zase nějakou smrt a ne, okej, z toho si dělat prdel nebudeme, to je špatný, jo. Prostě timelapsům se teďka už vyhejbám. 200 token levelů. Jako token levely padají, to je krásný, ty bonus itemy celkově, jakože docela dobrý, padají, ale nějaká star power, anebo teď jsem asi otevřel big box, že jo? Jasně, no nevadí, okej, 170 coinů a 3 gemy k tomu. Woohoo! Teď by to jako chtělo už nějakou tu star power, abych jako tady nestrácel naději trošku. 0,2615%. 73 coinů, coiny, gemy, nice, 5 gemů, to se hodí. Takhle záživný může být ten opening, coiny, gemy. Oh, nice, dobrý, tak jo, tak přece jenom ten opening záživný bude, protože padla star power a to teda star power na Crowa, která se jmenuje Extra Toxic. Tahle star power se mi zdá velice v pohodě, protože v moment, kdy já budu hrát za Crowa a někoho hitnu, tak jemu se o 20% sníží damage, kterou mi bude moct dělat, protože z něho jakože vysaju, jo, vysaju tu sílu tím svým útokem. Takže tohle je star power na Crowa, Extra Toxic, velice se mi líbí. Nutno podotknout, o těch 20% méně damage bude mít po celou dobu, co bude jako v tom poisonu, ok? Takže jsme byli teďka přesně v půlce openingu a máme jednu star power. Jo! Ale co já bych tady bulel, máme ještě 45 čestek před náma. Coiny. 76 coinů, dokonce event ticket, cože? Coiny, počkat, ale pozor, jakože počkej. 150 coinů z jednoho brawl boxu. To je hodně dobrý. Coiny. Loading screen, ah. Coiny. Pojď, už by to chtělo zase nějaký drop, já toho brawlera fakt chci, já ho nechci kupovat, já jsem se zařekl, že ho prostě kupovat nebudu, takže ho prostě a jednoduše budu lovit. No jasně, Chameleon mi posílá team invite, ty máš tučňáka na profilovce. Fuj, nic, přestaňte mi to posílat, já si vás musím vypnout. Tak a máte to. 15 čestek před náma, 45 coinů, 46 coinů, 12 gemů z brawl boxu. To je ale taky extrémné, dneska tady máme docela extrémy. A teď si představte, kdyby mi prostě padl brawl box a v něm by bylo 150 coinů a 12 gemů. A máme tady posledních 10 čestek, jo, to máme velkou šanci.
Nice. OK, je to v pohodě, protože už teďka tady máme jako druhou star powerku. Tahle star power jde teda Karlovi a jmenuje se Protective Pirouette. Tohle je hodně silná star power, protože v moment, kdy se Karl roztočí, použije tu svoji super abilitku a tím krumpáčem prostě švihá všude kolem sebe, tak všechna damage, kterou on přijímá, se sníží o 40%. Což znamená, že v moment, kdy vy zaútočíte na Karla, který se proti vám takhle rychle točí, jste dvakrát tak slabý, téměř dvakrát tak slabý, jak při běžném hraní, což je fakt hnusný. A máme tady posledních 8 čestek, já teda objednávám toho mistra P do té poslední čestky, aby to bylo velký překvápku, dalších 150 coinů. Zatím jako nic, vůbec nic, ach jo, počkat, já jsem si ho objednal do té poslední, že jo, co já tady vzdychám. Máme tady poslední 3 čestky, poslední 2 čestky a tady je, dámy a pánové, mistr P. No. Mr. P tam není, ale je tam 158 coinů, což jako upřímně považuji jako svůj osobní rekord, protože mít tolik coinů v jednom Brawl Boxu, to je skutečně extrém. A z dnešního openingu 100 čestek jsem si nafarmil něco přes 7000 coinů. Což je fakt extrém, jako to, že mám teďka tady jen tak jako z fleku 11000 coinů a vlastně nemám ani brawlery, do kterých bych to vkládal. Takže to znamená, že teďka půjdu do shopu a prostě koupím star power na tyka, nebudu si ani číst, o čem ta star power je, vlastně mě to ani moc nezajímá, důležitý je, že jsem si ji ulovil. Ta star power se teda jmenuje Automatic Reload a ta vlastně způsobuje to, že tyk si teďka bude nabíjet o 10% rychleji. Teďka budu fakt jako denodenně kupovat star powery ze shopu, no. Takhle to vidím. Tučňáka jsem sice neulovil, ale z dnešního openingu tady mám 2 nový star powerky. A to star power na Crowa a na Karla. Já samozřejmě mám mnohem radši Crowa, takže si vezmu Crowa do... Ne, pozor, dámy a pánové, vy jste na to moc zvyklí. Já už jsem s Crowem dělal takových videí, že prostě to už by nebylo nic novýho. Ale kdy naposledy jste mě viděli hrát s Karlem? To už bude pěkně dlouho. Počkat. Já tady mám dokonce skin na Karla a to je Leonard Karl. Takže si vezmeme Leonard Karla, máme na něm teda tu star power, která ho dělá o 40% silnějším, když se točí ve své superabilice. Zapínáme showdown a jdeme na to. Klasicky, to jsem celý já, vůbec jsem se nepodíval, jaká mapa tam je. Je dost možný, že prostě najdu úplně nejhorší mapu na světě, která prostě vůbec nebude sedět ke Karlovi. Ale jo, jako co si budeme, hele, máme tady čestku, ta čestka je blízko stěny, já ji můžu... Wow, ta pene mi docela dala, jo. Yes, je mrtvá. Byl druhý Power Cube, tady máme třetí Power Cube. Tady si co nejrychleji seberu čtvrtý Power Cube. Je můj. S Karlem je to fakt jako paráda. V moment, kdy najdete čestku, která je u zdi, tak je to velice rychlej proces. Já třeba Karla hrozně nemám rád. Já ho fakt nemám rád a nehraju s ním. Ale jako on je docela silný. To je jako ne, že ne, ale asi mě tam jen u něj štve ten jeden ammo bar, no, jakože mě to nějakým způsobem omezuje. Máme tady 8-bita, který ho zabiju, seberu jeho 2 Power Cuby, pak je tady robot, který ho si nejspíš přetáhnu na svou stranu a následně se z něj nafarmím. Já si myslím, že to bude takhle v pohodě. Tady hitnu tuhle tu taru. Myslím, že to byla tara. Sebral jsem Power Cuby z robota, sebral jsem Power Cuby z tary a najednou jsem Karl, který má nabitou superabilitku, star power připravenou úplně nažhavenou a 10 Power Cuby k tomu. Já jako nechci nic říkat, jo, ale upřímně si myslím, že tuhle tu hru už jsem teďka vyhrál. No, každopádně, tuhle tu netu chci zabít a chci si vzít toho robota, jsem jako chtěl taky, jo, ale postupně. Prvně chci zabít tuhle tu netu. Použiju star power, teď jsem o 40% silnější, nemůžu mi skoro nic udělat. 11. 12. Power Cube můj, medvěd tady fightil robota, díky za pomoc, Méďo. Robota zabiju, nafarmím se, už mám 15 Power Cubů a proti mě tady jezdí takovej smutný Karl se 3 Power Cubama. Potom chudákovi se ještě vrhnul robot, Karl to nakonec teda otočil a robot se vrhnul na mě. Já teda Kaju trošičku vystraším, jako ať si moc nevyskakuje a přemýšlím, jestli se jako budu farmit na tomhle robotovi a nebo ne, dobře, farmit se nebudu, tak teď jsem to hodně pokazil. Já nakonec umřu a to jenom proto, že jsem se zachoval jak úplný idiot. Já umřu, protože jsem úplný idiot. Sledujete moje reakce na Brawl Stars momenty? Já jsem se zachoval úplně přesně jako ten kretének, jo. Já jsem teďka toho Karla mohl zabít a já místo toho jsem se tam jezdil. Děsný frajer, že jo, mám výhru v kapse, protože mám prostě hodně Power Cubů. A já to mohl vyhrát, ale ne, to já jsem udělal skoro stejnou blbost, jako kdybych se prostě zastavil uprostřed pole a začal se točit, jo. Co k tomu říct, zasloužil jsem si to. Zachoval jsem se jako dement, vy tyhle ty blbosti nedělejte, radši si seberte 10 párků za první místo. Ode mě je to z dnešního videa všechno, já bych vám chtěl strašně moc poděkovat, že jste se dívali. Pokud se vám líbilo, byl bych hrozně moc rád, kdybyste mi tam hodili like. Přihlašte mi rozhodně odběr, koukněte se na můj Instagram, kupte si můj merch a ode mě je to teda všechno. Já se na vás těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně. A nazdar.